Takže, čau lidi, dnes vás vítám u, ne let's play, ale u takového informačního videa. No, tak, co budeme dělat? Takže, kdo by chtěl soutěž, můžu dělat, akorát by mi musel někdo věnovat postavu, nebo si ji udělám radši. No, to bude lepší. Hraju na S4, kdyby něco. Tady se jmenuji Malý Matěj. Jo. Nejsem Pašuk. Nejsem Pašuk. No a kdybyste chtěli, udělám soutěž ještě na Dotu 2. Budou to 4 doty. A kdybyste chtěli, tak bych jsem pro vás mohl udělat všechno, když vám teprve 2 videa. A aspoň byste mě viděli. A ještě je náboru do tohoto cechu, kdybyste někdo chtěl. Jmenuje se Disambic Quation. Tak napiš tam na Hiroshimu nebo na Malýho Matěje. Já myslím dál. Nic moc. No, nic moc. Aha. No. Vidíte? To by jsem nedal. No, ale to nebude odpověď, to bude taková informačka. Takže za chvilku to vypnu. Tam se tu koukneme ještě. Epic. Není Epic. Je Epic. Je Epic. Není Epic. Není. To má z podzemí a jmenuješ Pane Koláčka. A teď to asi nemám, co? Teď tím jsem potřeboval sehnat opasek. No. Tak co se dá dělat? Co? No, teď. No, takže já se s váma loučím a čau.